Best for Soil. Zelené hnojení a meziplodiny. Praktické informace. Dobrý den, jmenuji se Michaela a šlechtím meziplodiny a zelená hnojiva. V tomto videu se dozvíte, jak pěstovat meziplodiny a zelené hnojení a proč jsou důležitým nástrojem pro zlepšení zdraví půd. Mezi plodiny se pěstují mezi sklizní hlavní plodiny a se tím další hlavní plodiny. Hlavními důvody pro pěstování krycích plodin je ochrana půdy před erozí, zvýšení úrodnosti půdy, zlepšení struktury půdy, usnadnění infiltrace vody a udržení živin v horním horizontu půdy. Pro tuto pěstitelskou praxi existuje několik termínů a mohou být použity ve více či méně stejném smyslu, ale v agrotechnických opatřeních mohou existovat určité specifické rozdíly v závislosti na tom, jaký je váš primární důvod pro pěstování meziplodiny. Když jsou meziplodiny začleněny do půdy, obvykle se nazývají zelené hnojení. Meziplodiny se používají k zamezení ztráty živin, zejména vyplavování dusíků. Jako meziplodiny se používá mnoho různých druhů plodin, z nichž každá má specifické výhody a požadavky. Některé jsou odolné proti mrazu a přežijí zimu, jiné snadno zmrznou. Živiny odebírané plodinami zeleného hnojení se vracejí do půdy tak, aby mohly být využity následující plodinou. Dobře promyšlený výběr meziplodin zlepšuje osevní postup. Krycí plodiny s odlišnou náchylností k patogenům ve srovnání s hlavními plodinami snižují přistřídání celkový potenciál chorob přenášených v půdě. V databázích Best for Soil jsou užitečné nástroje k určení, které meziplodiny se nejlépe hodí do osevního postupu. Kořenové výměšky a další organické látky produkované mezi plodinami mohou stimulovat mikrobiální aktivitu půdy a ovlivňovat složení mikrobiální komunity v půdě. Oba faktory stabilizují a podporují mikrobiální komunitu, což opět může snížit tlak způsobený chorobami v půdě. Jednou z hlavních skupin meziplodin jsou trávy, včetně některých blízce souvisejících obilovin. Jsou rychle rostoucí a některé druhy rostou i při nízkých teplotách. Osevo pro tyto plodiny je snadno dostupné ve všech regionech Evropy. Travní porosty lze použít nejen jako zelené hnojení, ale také pro pastvu nebo krmení zvířat. Většina travních druhů je mrazuvzdorná. Další důležitou skupinou meziplodin jsou brukvovité druhy. Rostou obzvláště rychle a proto dokážou potlačovat výskyt plevelů. Některé se používají ke snížení výskytu nemocí při osevních postupech bohatých na obiloviny, jiné k zamezení vyplavování dusíku. Některé brukvovité krycí plodiny jsou mrazovzdorné, zatímco jiné jsou citlivé na mráz. Další výhodou brukvovitých je jejich hluboký kořenový systém, který napomáhá zlepšovat půdní strukturu. Luskoviny mají tu výhodu, že fixují dusík a tím poskytují tyto důležité živiny následující hlavní plodině. Jako krycí plodina se používá několik druhů luskovin, odjetelů s malými semeny, přes vykev se středně velkými semeny až po fazole s velkými semeny. Luskoviny fungují nejlépe, jsou-li zasety brzy na začátku sezóny a většinou se používají ve směsi, s jinými meziplodinami. Jako meziplodiny se běžně používá několik rychle rostoucích druhů, například svazenka, pohanka nebo měsíček lékařský. Podrobné informace o všech těchto druzích jsou zveřejněny v praktickém přehledu Best for Soil. Meziplodiny vyžadují stejně pečlivou kultivaci jako hlavní plodiny. Dobře připravené seťové lůžko je nezbytné pro úspěšné pěstování meziplodin. Aplikace dusíku je důležitá zejména pro zajištění odolnosti krycí plodiny. I když je zde určitá podobnost s hlavními plodinami, je třeba vzít v úvahu dusík, který zanechali v půdě předchozí plodiny. Příprava seťového lůžka je nezbytná pro zajištění rychlého a souvislého vcházení plodiny. Mělo by být přizpůsobeno specifickým požadavkům osiva. Pro zajištění úspěšného zakládání plodiny by měla být použita zdravá osiva s vysokou mírou klíčivosti. Zavlažování může být zapotřebí u plodin pěstovaných v létě, zejména u rychle rostoucích druhů, jako jsou hořčice nebo čirok. Vybrané odrůdy by měly být odolné vůči nejvýznamnějším chorobám a škůdcům v oblasti kde jsou pěstovány. Některé odrůdy mají specifické vlastnosti, jako například obsah sekundárních metabolitů, které mohou mít biofumigační účinek. Další informace o biofumigaci jsou k dispozici v konkrétním videu a praktickém přehledu. Některé odrůdy meziplodin během zimy vymrzají, což usnadňuje jejich zapravování do půdy následující jaro. Takové odrůdy nejsou vhodné jako zelené hnojivo na jaře, protože se rozloží před jejich jarním zapravením. Na druhé straně musí být meziplodiny pěstované v létě, zejména v jižní Evropě, odolné vůči teplu. Proto je výběr odrůd přizpůsobených místním klimatickým podmínkám kriticky důležitý protože meziplodiny mohou být také hostitelskými rostlinami pro choroby přenášené v půdě, jejich výběr musí odpovídat osevnímu sledu hlavních tržních plodin. Druhy trav jsou hodné zejména do systému pěstování zeleniny, kde se nepěstují žádné druhy příbuzné s travami. Brukvovité druhy jsou vhodnější pro osevní postupy na orných půdách, kde se s výjimkou řepky olejné Obvykle nepěstuje žádný druh brukvovitých. Naproti tomu se nehodí do systému pěstování zeleniny, zejména v severní Evropě, kde se pěstuje mnoho zeleniny druhů brukvovitých. A konečně, co je nejdůležitější, výběr meziplodiny nebo zeleného hnojení závisí na primárním důvodu, kvůli kterému bylo zaseto. Snížení chorob přenášených v půdě, zabránění vyplavování dusíku, Ochrana před erozí? Zvýšení obsahu organické hmoty? Bez ohledu na to, musí být kompatibilita krycích plodin s osevním sledem hlavních plodin ověřena pomocí databází Best for Soil.